Ahoj všichni, já vás vítám u prvního videa, kde vás naučím, jak ze stavebnice Boffin 100 upravovat modely, které tam jsou. A tím prvním je projekt číslo 10, Vesmírná válka, Poplach Combo. Takže budete potřebovat stavebnici Boffin 100 a taky kancelářskou sponku, kterou pak budeme muset ohnout. Takže základem je postavit si vlastně ten model a pak ho budeme upravovat. Takže pokud máme hotovo, tak vám nejdřív ukážu, jak můžeme regulovat vlastně ten zvuk pomocí žárovky. Když žárovku vytáhneme nahoru, zní to hlasitěji, když ji dáme dolů, tak je to potichu. A čím to je? Je to tím, že vlastně ta elektřina, když svítí žárovka, tak to vlastně nemůže hrát tak hlasitěji, protože pak by nevystačilo na tu žárovku. A když tu žárovku vlastně skoro vytáhneme, tak je zase zvuk silný. Takže to je jedna věc. Pak můžeme zkusit to, a na to budeme potřebovat kancelářskou sponku, tady. A to uděláme to, že zeslabíme zvuk a vlastně zesílíme žárovku. A ještě jedna věc, pokud máte Boffin 300, tak vám asi místo kancelářské sponky použijte tady tuhletu spojku číslo 2. Takže tady tu kancelářskou sponku uděláme to, že tady odsud ji provlíkneme, no a vidíte. U vás asi možná není slyšet to, že to hraje, ale ono to opravdu trochu hraje, jenom to není slyšet. Jejde, já mám vlastně vypnutý zvuk. No, ale i se zapnutým to nehraje. Ale kdybyste tu byli, tak byste slyšeli, že to potichonku hraje. Takže tohle je teda druhá věc, která se dá udělat. Takže já jsem hrozně rád, že jste se podívali na mé video a toto budeme dělat i příště. Tentokrát to bude u jiného modelu, teď nevím přesně, jaký má číslo, ale myslím, že se můžete těšit. Tak příště.